už se mi to začíná trošku motat. Kdyby tady tak byl někdo, kdo by mě to všechno zopakoval. Co? Někdo? Vzadu? To mi vás moc. Ne? Mám to ale štěstí. Však je tady sedmý kvítek z Frenštátu. Tady by nám to mohlo přijít zopakovat. To dětská, pojďte. Thank you.
A to už je opravdu všecko, co jsme pro vás měli. A bez ohledu na to, jestli jste si něco koupili nebo ne, tož dojděte až zítra, to budeme mít na skladě úplně jiné zboží.